Tak vždycky si sedem do křesla. Celý bráně, celý dní jste na to. Takže už jde. Dáš mi na to peníze. Jdeme ale vy hrozky. Ukažte mi někoho, kdo může být takový na internetu jako vy. Komentujete. Proč jste najednou tak ostrá? Já nevím, protože jdete za 14 dní do školy. My víme. Teď zítra pojedeme do toho pro...